šťastná osmička na čísla se smála. Tu myšlenka ji napadla, když s devítkou si hrála, že bylo by jí mnohem líp, když devítkou by byla. Tak neváhala, přátelé, a po hlavě jí byla. Však devítka se nedala, neb silnější je trošku. Hned útok opětovala a osma letí z vršku. V tu chvíli ale nastala paradoxní situace, neb to osmičce vyneslo mnohem více práce. Vždyť ležatá osmička je hrozně velké číslo, teďka musí hotovat až na poslední místo. Tisícovce se zželelo té osmi poblouzněné, tak nulou ji nakopla a osma zpátky žene. Z toho plyne pro všechny moudré poučení, nechtějte být na místě, po kterém vám nic není. A nechtějte být na místě, po kterém vám nic není. A nechtějte být na místě, po kterém vám nic není. A nechtějte být na místě, po kterém vám nic není. A nechtějte být na místě, po